Ahoj, tady je Sylvester Edl a teď jsem asi něco zvedl. Hello there. Welcome to Monte Carlo for round 7 of the 2001 FIA Formula 1 World Championship. Located within the urban setting of Monte Carlo, the claustrophobic Monaco street circuit is essentially a never-ending sequence of hairpin turns and chicanes, with no margin for error. While the jewel in F1's crown makes for a truly glamorous, sponsor-friendly spectacle, it's very much an anachronism in today's safety-orientated era. Just before the free practice session begins, let's take a quick look at the Drivers' Championship. Schumacher is running away with the Drivers' Championship. Rubens Barrichello, second. Well, that covers the drivers. Let's take a quick look at the constructors next. Ferrari are running away with the Constructors' Championship. McLaren are second. Williams are third. The sun is shining, the skies are blue. It's perfect race conditions. The fans have certainly turned out in force again this year. The atmosphere is simply electric. The Arrows driver was supreme in qualifying and will deservedly start this race from pole position. Michael Schumacher, second. Rubens Barrichello, third. Ralf Schumacher, fourth. David Coulthard, fifth. Häkkinen, sixth. Villeneuve, seventh. Olivier Panis, eighth. Heidfeld, ninth. Montoya failed to get anywhere near the pace of his championship rival, the Arrows driver. Trulli, 11th. Jos Verstappen was way off the pace of his teammate. He starts in 12th. Jsme právě na startu velké ceny Monaka. Ano, světla se rozsvícejí, světla svítí, světla zasínají. Velká cena Monaka byla právě odstartována. Startujeme z pole position, což je něco divného. Ano, to je dobře. Ano, žlutá vlajka vlaje, už ne. No, startujeme z pole position a udrželi jsme se první místo před Michaelem Schumacherem. Dokonce se nám daří být rychlejší než on. Jsme objeli ten hrbolek. Skvěle, skvěle. Tady pasáž kasína, nebo jak se to tady jmenuje. Tady to moc neovládám. Takže startovali jsme z pole position. Kvalifikace se nám záhadným způsobem povedla. A je to úžasné, protože s takovýmhle autem, jako je Rams, se toho moc dokázat nedá. Ale zdá se, že my jsme opravdu teď něco dokázali. To, že jsme vyhráli stupně vítězů v Malajzi, byla otázka náhody, protože tam odpadlo 8 aut, ale vyhrát pole position z Monaku, tak to už je opravdu něco. A jsme to teda nikam dotáhli. Už nejsme nikdo, už jsme někdo. Za námi taky někdo dotírá a Michael Schumacher stále se pokouší nás předjet. Už tady v Monaku to moc nejde. Zaž když ty, se tomu říká iDrivers, zaž když iDriveri, to ty ostatní, jdou tak pomalu tady. Ano. Tak, přidáme, třeba Michaela Schumachera se třeseme. Tady se poměrně dobře šetří benzín, takže jdeme strategii 0 pitstopu. Což samozřejmě v roce 2001 bylo povoleno. No, někdo tady je strategii jednoho nebo více pitstopů. V Monaku se vyplatí tady ta konzervativní strategie, jakož pak vás je tady těžké předjíždět, takže jen tak vás nikdo nepředjede. Můžete tady krásně brzdit až do Aleluja. Když jdete do pitstopu, tak vás mezi tím předjedou a dohnat je už
bude těžší, protože se musíte dostat ještě přes ty další auta, které vás přijedou během toho pitstopu. Oh, tak tady jsme měli lehký kontakt se zvíř, zdá se, že nám nic neupadlo. Tak už bychom se dávno vletěli do bariéry. To zní zajímavě. A pochoutka pro nás. Je tu zatáčku, nebo tu dvojzatáčku, nevím co to je, tak to prostě úplně nestáším. Tady je hezká pasáž před cílovou rovinkou a nejíždíme do dalšího kola. Teď jsme měli lehký kontakt se zdí, no, trochu těžší, ale zdá se, že stále je naše auto OK. A stále se nám také daří držet Michaela Schumachera za sebou, což myslím, že je dobře. Ano, projíždíme touto nejpomalejší zatáčkou kalendáře, který má mimochodem 17 závodů. Poslední závod je v Japonsku. Tady projíždíme tunelem. Michael Schumacher stále na nás nenachází recepty, jak by nás mohlo předjet. No. Jsem si jistý, myslím, že Alonso jednou do pitstopu, jo, že by se byla strategie dvou pitstopu, i když nejsem si jistý. Oh, tak to se nám nepovedlo. Jsme bez předního křídla, Michael Schumacher zvládl situaci bravurně. A nenaboural do nás, tak jsme v těžké situaci, budeme muset zjet do pitstopu, protože nevím, jestli bychom to bez předního křídla zvládli. Jak určitě všem pilotům říká, že Sylvester Edel is going through the pit. Tak, teď potřebuji rychlý mechaniky, aby jsme smazali ztrátu, kterou jsme teď nabrali co nejrychleji. Výborně, 8 vteřinový pitstop, nedivte se, že to je, není tak rychle jako ve Formule 1 2013, je to tím, že to tady se dotakovává palivo. Tak, upřímně řečeno, dotankovávání paliva mi ve Formule 1 trochu chybí, bylo to něco dost zajímavější, když dotankovávali palivo. Tady máme pomalého Davida Coultharda. Zdá se, že bez předního křídla jsme na něj trochu drkli, jak předjedeme ho třeba tady v té zatáčce. Výborně. Asi tam byl nějaký kontakt, zkoukneme, jak jsme ho předjeli. Je to bylo docela těsné. Ano, a tady už byl ten náš skvělý manévr. No, trochu jsme tam smíkli, ale bylo to všechno v pořádku. Zajímavé to nějak nebylo. No dříve, velké ceny byly zajímavé tady v Monaku, protože prý tady se jedno auto dostalo, vidíte klasifikaci, se jedno auto dostalo dokonce do moře. Pokud to někdo nevíte, tak Monaco je samozřejmě přístavní město. Tady dřív nebyly nějak ty zábrany, auto jednoho pilota, nevím už jakého, ale myslím, že to byl nějaký mistr světa. Ale jeho auto vletělo do moře. Naštěstí teda byl v pořádku, tak. Tak. Myslel jsem nejdřív, že udělám nějaké výjimečnější video, když máme velkou cenu Monaka, což je opravdu něco, že je to Monako, ne třeba něco jiného. Ale nakonec jsem se rozhodl, že toto video udělám nějak zvláštní, ale to, že startujeme z pole position, je podle mě zvláštní samo o sobě, takže nepotřebujeme dodávat další prvky zvláštnosti, jako třeba ve Španělsku. Když tam to bylo zvláštní kvůli tomu, že se mi to nepovedlo nahrát, ten závod. Ale to je jedno. Myslím, že Míra Bosák a Petr Svěcený. Společně s medvědem tady byl Juan Pablo Montoya, který mimochodem se tam naboural ve Španělsku.
právě s před námi jedoucím Villeneuvem. Tak myslím, že komentář až na to, že si pletli fotbal s formulem a zvládli docela dobře, že já bych je za to pochválil. Teď se pokusíme dohnat a po případě předjet Villeneuva. My už jsme se mu docela přiblížili, protože jsme zas o kousek dál. Nejíždíme do této prudké zatáčky, kde se ještě zatím nějaký manévr riskantní pokoušet nebudeme. Ostatně zbývají ještě dvě kola. Nebo jedno kolo bez startu. No, tak teď tady projíždíme tunelem, tady většinou v té šikaně jsme velmi rychlí, rozhodně rychlejší než ty ostatní. No tady to můžete vidět, přibližujeme se k Jacquesu Villeneuvovi. Ten projíždí těsně kolem bariéry, tady jsme si to trochu střihli. Ano, velmi zajímavý souboj. Teď jsme měli, myslím, že velmi velkou šanci předjet Jacquesa Villeneuva, mistra světa z roku 1997. Poslední mistr světa za Williams tady má pomalý výjezd, ale bohužel se nám nepovedlo využít příležitosti, tak tohle bylo těsné. Ano, teď jsme do něj docela drkli. Ve Formule 1 2013 bychom měli Warren Causet Collision. Teď najíždíme na startovní rovinku, ale ten nájezd se nám vůbec nepovedl. No, to už je docela dost, 25 vteřin. Tak, teď musíme předjet Jacquese Villeneuva. Ano, jdeme na vnitřní stopu, tak tohle bylo tvrdé od Jacquese Villeneuva. Nic se nenechá líbit, no tohle by... Super. No jo. Ve Formule 1 2013 by si to nechali líbit dávno, ty iDriveři, ty ostatní jezdci. Tak, teď se čeká už jenom na nás s Villeneuvem. Ale tohle bylo od Villeneuva pěkné. No jo, Formule 1 2001 je kvalitka. Jinak pozdravuji svého manažera, Michala Němce. At the end of an unbelievable Monaco Grand Prix, here are the final results. Michael Schumacher, first. Rubens Barrichello, second. Mika Hakkinen, third. Villeneuve, fourth. The Arrows driver, fifth. A slightly disappointing result, having started first. Fisichella, sixth. 13 drivers failed to finish today's race, while the fastest lap was set by Schumacher. After all of today's exciting racing, it's high time we updated the Drivers' Championship. Michael Schumacher moves further ahead in the Drivers' Championship. Rubens Barrichello is second, followed by the third-placed Hakkinen. Ferrari move further ahead at the top of the Constructors' Championship. McLaren is a second, whilst third place is held by Williams. No, tak dnešní závod skončil. Myslím, že pro nás docela slušně. Na to, že jsme dojeli na pátém místě, to jsou dva body, takže to je podle mě docela dobrý. Bodovali jsme vlastně už po druhé v řadě a bodovali... Vlastně jsme dokončili třetí závod ze sedmi. Ve všech závodech, které jsme dokončili, jsme bodovali, což je podle mě docela dobrý, ale ještě by to chtělo vylepšit to dokončování závodu. Myslím, že tohle bylo docela zajímavé. Velká cena Monaka bývá většinou zajímavá. Rozhodně to tam měl Michael Schumacher s Rubensem Barrichellem velice těsné. A příště se pojede v Kanadě, v Montrealu, takže uvidíme, co nám kanadský okruh přinese. Příště se těším, na shledanou.